jsem Vikče 23 a dneska jsme tady na baru v Mlékojedech a čekáme na parkour workshop. Tady se mnou je... 1266. A tady? A na ty paty. Jo, takže uvidíme, jestli nám to nějak jde. Když chudá, máte můj ten kanál. Ano. Skačíme tady na trampolíně a měl by za chvilku pršet, takže uvidíme, jak to dáme. Chci vám něco říct. Hlavně Porty mu teda se na to budu koukat. Porty, díky tobě jsem začal natáčet. Takže děkuju Porty a určitě sledujte Portyho kanál. Pršet. Tak už začíná pršet, takže... Jo, už začíná pršet. Takže jdeme do baru. Takže ten parkour workshop byl odložen na nějakého 10. až 17. 7. Teď jsme tady na baru, teď nám trošku prší, jak už jsem říkala, ale... Je tady nějaký DJ. A tamhle máme DJ, takže budeme tam tancovat. Ještě než začneme právě youtuberský tanec a youtuberský kraviny, tak tady na té paty ještě nemá kanál, protože točíme 12.6. jak si to nějak v neděli založí, ten YouTube kanál, no a bude tam točit, co tam budeš vlastně točit? No já nevím. Ty nevíš, ok, tak budeš točit nevím videa, taky sledujte. Tak a jo, rozjíždíme youtuberský kraviny. Jo, na ty nejvíc. Na ně. Jo. Můžeš. Hele, prostě ty. Tak na ty už dělá kravinu, já už se tak udělala a teď Matouš dělá. Tohle kravinu. To je na tom domečku určitě je někdy napsáno, nelez se na střechu. Jak vidíte, Matouš to teď právě porušil. Někdy Iron, ale je to úplně jedno. Taky Iron, ne železo. Ne, samozřejmě jde tady napsaný, nejdi, ale tak. Nej, ahoj. Ahoj, já jsem Vikče 23. Čau, Matouš. Takže, dámy a pánové, dneska budeme předvídat ten youtuberský den, což jsme už říkali, jako, ale to nevadí, prostě nevím, proč to ani říkám. Ještě před tancováním jsem Matouši! No tak, už jsem udělal kravinu já a teď ne. Papa, tohle je konec dnešního videa! Ano a... A rozhodně se na ně koukněte, je váš neboží! Ahoj! Držu to síly! No a ještě teď uvidíte